Zajímá vás, co nového se odehrálo ve světě showbiznisu? Tak to jste tady správně. Vaše VIP zprávy právě začínají. Vítám vás, dobrý večer. Barbora Špotáková se po návratu z Londýna, kde obhájila zlato, ještě nezastavila. Veškerý čas jí nezabírá sport, ale nejrůznější oslavy. Česká oštěpařka tak všem dokázala, že není královnou jen ve své sportovní disciplíně. A teď tu máme něco pro milovníky fotbalu. Ale ani vy, kdo fotbalu příliš neholdujete, nepřepínejte. A dámy, vy už vůbec ne. Dnes totiž začíná na naší sesterské stanici Prima Cool Liga mistrů. A že se bude na co dívat. Jsou nebo nejsou Kateřina Krystelová a Kamil Bartošek alias Kazma nový pár českého showbiznisu? Je to láska nebo mediální trik? Posuďte sami. V Hollywoodu to vře mezi dvěma slavnými herečkami. Catherine Zeta-Jones naštvala Angelinu Jolie. Obě herečky se totiž ucházejí o roli Kleopatry ve dvou filmech na podobné téma. Catherine má ale větší šanci na úspěch. Nejen, že se na roli královny Nilu vzhledově lépe hodí. Její film také půjde do kin dřív. Známý fotograf Jakub Ludvík sčítá škody. Poslední vernisáž pod širým nebem bohužel nedopadla dobře. Nejenom, že jí překazila nepřízeň počasí, ale déšť zničil i nejnovější fotografické obrazy, a to nenávratně. Škoda se vyšplhala do 100 tisíců. Premiéra rockové opery Klíč králů z dílny manželů Landových se neúprosně blíží. Někteří herci sice ještě nevědí, co budou na jevišti zpívat, všichni už ale vědí, co budou mít na sobě. A pokud platí, že šaty dělají člověka, nebo v přeneseném slova smyslu, že kostýmy dělají operu, tak se máme opravdu na co těšit. O tom, jak Petr Kolář zvládne novou roli krále skřetů, se můžete už brzy přesvědčit ve zmiňované opeře Klíč králů. Jaký je ale Petr otec, nebo jak se chová v soukromí, o tom pravidelně píše bulvár. Spekulace, kde bydlí a s kým, neberou konce. Petr se po dlouhé době rozhodl ovšem otevřeně promluvit. To je pro dnešek vše. Nezapomeňte, že s námi můžete komunikovat na našem Facebooku facebook.com/VIP zprávy. Vaše názory nás zajímají. Přeji vám krásný letní večer a zítra se na vás těším opět. Na viděnou.